Čus, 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 z dalšího raftu smaky. Čusík. Hezky, já jsem v Minecraftu, hezky. A dneska, lidi, konečně, jsme tamhle v offscreenu trošičku zasadili mrkev. Takže máme konečně nějakou tu mrkev. Máme to tady teď hozený jakože krásný dva řádky po čtyřech, takže úžasný. A dneska bychom měli konečně teda dělat nějakou tu farmu, o který jsme se bavili minule, že by se to celkem hodilo, kdyby nějaká ta farmička tady byla. A koukal jsem se přesně, co všechno bychom teda měli být schopný jako udělat. Samozřejmě, měli bychom začít s těma slepicama. Měli bychom potom udělat krávy, prasata, právě proto jsem dělal i tu mrkev. A dokonce možná bychom stihli i ovce, protože můžeme sehnat pšenici, tu máme, ale potřebujeme vlnu a tu jednu vlnu máme, takže tam aspoň tu jednu ovci mít budem. Aspoň něco tam bude. Jinak Maky, jo, zase děláš tohleto. Mně napadlo, že já asi nebudu teďka chytat. No, ale že bych právě prosejvala. Jo. Dobře, tak Maky nebude prosejvat. No a my se to nějak pořádně vrhnem. Já teda mám u sebe nějaký dřevo, takže bychom mohli udělat teda nějakou počáteční nějakou oblast, kde bychom třeba právě mohli mít nějaký ty zvířata, jako nějaký, jako něco malýho prostě uděláme, přece jenom teďko nepotřebujeme nic velkýho, když budeme mít maximálně tak jako dvě věci, nebo dvě vajíčka, které tam můžeme spavnout, takže fakt jako nepotřebujeme nic velkýho extra, již má jsem docela daleko už, ale no, to jsem trošičku nezvládl, ale nevadí. No, nicméně samozřejmě, pokud se vám bavili jako líbí, už nezapomeňte hodit like, jak to znáte lidi, a taky samozřejmě můžete hodit odběr, pokud ještě neodbíjete ten kanál, bude to fakt super, ale nezapomeňte na zvoneček, jo, na to nezapomeňte. Hele, uděláme takovouhle malinkatou plošinku, tady by možná teda mohly být ty slepice, je to fakt jako docela na slepice celkem velký, ale přece jenom jak to známe, jak začnete se slepicema, tak najednou potom tady lítějí úplně všude, když ty vajíčka tam házíte, viď Maky? Jo. Protože to pak jako většinou tak jako bejvá. No a já jsem si tady teda ještě natěžil nějaký dřevo, protože ho mám docela jako málo, nakonec jsem si teda jako kouknul, teda jako nečekal jsem, že ho bude takhle málo, Maky, kam plaveš? Mě to spadlo, já jsem to chtěla někam dát a ono se mi to přemístilo. Aha. Čuč. Samo od sebe? Jo, samo od sebe se mi to přemístilo. To je divný. Dobře, hele, já, o, banán. Teda vlastně jabko, já zapomněl, že? Ano, ano. Krásný banánek. Já tady teda naberu, no, koukám, jestli tady nemám právě nějaký jako, nějakou sekerku, že bych si udělal, víš? Jo, to by si spolu udělat, já ji taky nemám. Ale jedna jediná dřevěná sekerka, která je úplně kompletně zničená, jo, takže podle mě, ne, počkej, kdy se zničí? Počkej, potom tom celém stromě se zničí, o co? Dodělám celý strom, jo? Ano. Prosím. No, jo, přesně prdla. Úplně ideálně. Takže aspoň mám nějaký další dřevo. Udělám teda nějaký počáteční plot, jo, aby jsme to tam takhle hezky krásně měli. Doufám, že se tady v těchto vozovkách modpacku, on to není modpack, tak doufám, že se to tady jako dá dělat úplně stejně jako normálně v Minecraftu. Udělám teda, počkej, máme nějaký tyčky? Nevím o tom. Že jsi to všechno sebral? Ne. Ne? 8 tyček, dobrý. A mám tady dokonce i ten bambus. Joha, my tady máme 17 dřeva, já to celou dobu nevím, jo? Úplně v pohodě, úplně normální, že jo? Hlavně, že ty stromy kácíš jenom ty. Ne. A udělám si i půl bloky, že jo? Taky jsem nemet, že jo? Takhle mám budu mít víc dřeva. Dobře, toto se ještě předělám. Tak, a teďko si udělám teda z bambusu ty klacíky. Mám nový strom, jaký? Ale bohužel potřebuji 400 zenice a já mám jenom dvě. Aha, tak to je trapný. Hele, mám zelený plot. Aha. Dubový plot se to přesně normálně jmenuje, jo, takže je docela zajímavý, že taky tady v tom, když tam vymažu, a můžu to. Já už můžu, mám seedy na dýňový semínka, mám i na řepu a mám i na meloun. Ty, tak to je dobrý, no tak to by se mohli někam zasadit tamhle, ne? Mohli. Mohli bychom to tam hezky zasadit. Tohle to podle mě úplně totálně ideálně stačí pro slepice, že už tím to ani zvětšovat nebudem, protože jestli to ještě budeme zvětšovat, tak jako nevím, jako to by ty slepice musely být zmutovaný, aby byly tak velký. To doufám, že nebudou. To by bylo horší. Potřebuju ještě teda klacíky zase, takže šup. A uděláme jim tam hezkou nějakou branku. Hele, a zelená. Mám i akáci. Tak to je dobrý, že takhle z toho bereš věci. A teď by mě fakt hodně zajímalo, když to potom někam jako tam položíme, jestli to taky bude zelený, nebo nějakou dobrou jako jinou barvu to bude mít. Ty jo, a hele, mám i cukrovou třtinu. Oh, tak to taky potom zasadíme. Tak hele, už mě to nebaví, já už jdu chytat. Dobře, hele, já jdu teda pro ty slepice. Mám tady nějaký teda semínka, můžu jich mít víc těch slepic, jo? Budeme mít 3 slepice, jo? Dobře. Takže šoupneme je tam, takže... Šoupni to jedna, tam. Jedna, druhá, třetí. Proč nejsou zelený? Mohly být zelený. Zelenají. Doufejme. Já je rovnou i rozmnožím, jo? Dobře. Tak, ukažte mrňavou pipku. Dobrý, je tady mrňavá pipka.
Máme mrňavou pipku, že máme 4 slepice, takhle krásný na začátek, úplně ideálně. A já jdu udělat hezky nějakou další platformu, kde bychom teda mohli mít nějaký další zvířátka. No je to sice trošičku menší, něco podobné jako mají ty slepice, ale myslím si, že by to mělo úplně taky ideálně stačit. Že mě bohužel teda dochází dřevo. Maky, nemáš ještě dřevo? Nemám, tak proč, ne, proč nemáš hlínu? A proč hlínu? Tady máš 3 zadky hlíny. A já nechci staky. Hlínu. A proč ne? Čemu je hlína? Víš, no. Prasata to nepotřebujou. Na co? Tak budou aspoň na hlíně. Budou na hlíně. Budou v blátě, chci říct. No jo, jo, přesně. Se budou v tom blátě rochnit hezky. No. No dobře, tak pro prasata to potom udělám, ale krávy to třeba taky nepotřebujou. Nevadí. Dobře, pro ty ovce to potom samozřejmě musíme tam dát, to je jasný, jo, aby neustále se jim obnovovala vlna, jo. Ale právě na ten plot jsem chtěl dřevo, víš, takže. Jo, tak. No tak to si musíš pokácet ty stromy. No, už tady hezky kácím, takže šup, mám 32 dřeva. Udělám rovnou hle plot. Já budu muset si brát klacíky hlavně. Jinak, než jsme to začali točit, tak jsem chytla 2 diamanty. Jo, si neřekl. To je pravda. Ano, to jsem úplně totálně zapomněl. Makina chytala diamanty. Ano, ano. Což je super, ale zatím je asi jako k ničemu moc nepoužijem, viď? Nevím, asi k ničemu, no. Ale tak nevadí, když to potom nějak jako pořešíme, jinak proč teď chytáš tamhle, prosím tě? Já nevím, neměla jsem lokalitu, já tam už to mám prostě vybraný, chápeš, ne? To není vybraný. To je ticho. Jak jako ticho? Jiná námnada, hlubší dno. Bože. Ale vypečený iron jsem získala. Pečený iron? Jo. Dobrý, dokber, to se hodí. Dobře, já to teda mám hotový. Já teda teďko vezmu nějaký další zvířata. Tentokrát bych to teda viděl asi teda na ty krávy, ty to fakt jako nepotřebujou. Takže potřebuju teda vzít nějaký to obilí, co tady teda máme, toho máme tady jako hromadu. Rovnou bych teda mohl zasadit i nějaký další ty mrkve, protože těch mrkví podle mě budeme potřebovat taky docela dost. Já jsem nějaký chytla asi 2, nebo nechytla. Předtím vypískovala nebo přesila. Přesila. Jo, to vím, že tam něco jako bylo, no, ale já si myslím, že všechny použil už, no. A nevadí. Uvidíme, no, nevadí, ale mám kolem teďko 20 mrkví, takže úplně ideálně. Já bych hlavně chtěla získat zase nějakou tu lahvičku pod tu vodu, že jo. Jo, to by bylo fajn, no. No, ale furt nic, že jo. Máme jenom jednu zatím, no. No právě. Dokud nebudeme mít dostatek těch lahviček, tak nemůžeme mít bohužel dál. Jako tam prohledávat tu stavbu obří, no. Dobře, já jsem teďko šel úplně někam jinam. Potřebuji teda udělat teďko momentálně to, že to tady vytradujem, jo, vezmu si hezky kravičku. 4 krávy budeme mít. Tak to je celkem na začátek jako docela dobrý. Jo, to jo. Takže 1, 2, 3, 4, hezky vedle sebe všichni. Úplně kdyby tady čekali na poražku. Ježišmarja. Hele, a uděláme to, že jim tady takhle rovnou je rozmnožíme a budeme mít teda 5 kráv, takže jaký ideálně. Holky, půjdete k sobě, nebo jako vy se k sobě nemáte, málo nebo místa. Co? Šup, dítě chci vidět. Udělej dítě, dobrý, má dítě. Chtěl si říct, má telátko. No, v podstatě ano. Dá se to taky tak říct. Je, už to tady bučí. No, hezky bučí, viď? Hezky krásné zvuky přírody tady ano, máš. Ano, je to strašně krásné, ano. To jsem rád, že si to tak líbí. S kým mi to pohladí ty uši? Co? Dobře, no já to tady teda takhle krásně ještě teda rozšířím. Budem tady mít teda rovnou místo i pro ty ovce. No a ještě nám teda zbývá ovce a prase, no... Dobře, hele, já budu muset asi vzít nějaké nějaký dřevo, abych si teda udělal zase nějaký ty ploty. Makina zase koukám, že změnila rajon. Ano, ano. Je Makina dneska furt neustále mění rajon, to je jako ty tak nejsi spokojená. Tak zkouším, ne, kde to bude dobrý. Já jsem vlastně chtěl, že nejsi spokojená s tím, jako kde furt neustále chytáš a jako hledáš tu optimální lokaci, jo? No, samozřejmě. Víš, jako musí tady být správná teplota vody. Co? Správný vítr, že jo, prostě. Ježišmarja. Ještě nějak moc hrotíš, ne? Já myslím, že v Minecraftu na to asi nikdo nemyslel, hele, jo. No, dobře, no. Že tak... jakože budeš to takhle tady jako ale řešit. Ale zkouším, jo, třeba prostě někde chytnu něco lepšího. Dobře. No, tak já už teda dřevo mám, takže já to jdu rychle hezky tady udělat, aby jsme měli ty ploty, dostatek plotů. Mám 19 plotů, to by mělo podle mě úplně v pohodě stačit, možná taky nebude, ale uvidíme. Potřebuji nějaký torčku. Jo, počkej, já ji mám vlastně. Dobrý. Nic jsem neřek. Takže hezky, jsem nemusel dávat takhle vedle sebe, tak nevadí, když to takhle máme, že jo? Jo, aha, já jsem si myslel, že to bude stačit, ale to nestačí vůbec, jako. Takže
ani ten jeden nedodělám, jo? Potřebuji ještě další plot, to je fakt skvělý. Ulita loděnky. Cože? Chytla jsem ulitu loděnky. A co je ulita loděnky, prosím tě? Nevím, nějakýho... Nějaký lodi? Ne, nějakýho hlemíždě ve vodě. Takhle, no, to by to možná mohlo dávat logiku. Nebo něčeho takového, prostě je to ulita. Prostě ulita a nezajímá tě to. Jo, přesně tak. Dobrý, takže takhle, hezky do prostředka, tady do prostředka, tady doděláme takhle tohle to. Do prostředka potom dáme teda tu, dáme tam ten, tu hlínu, bohá nebo se vyjádřit. A když tak dej tam hlavně už s tou trávou, jako ten grás. No, máme? Uh-huh. Jo, máme toho hodně. Uh-huh. Makina pije, teďko koukám. Uh-huh. Dobře, že jo, mám 6 toho, no, koukám. Hele, návnada 2. 3. Tady máme návnadu 3. Já mám vejce. Počkej, hele, jak to dopadne? Nic. Velká škoda. To je celkem malá pravděpodobnost, že ti z toho vajíčka něco vypadne. Stává se. Dobrý, tak jedno mám teda krásně připravený, mám tam teda úplně totálně všude teda tu hlínu, jak jsi teda chtěla. Mhm. Ještě to teda udělám i na té druhé straně. A grás hlínu? Jo, tam je grás hlína. A v každém je minimálně jeden, už mám teďko lidi, já jsem viděl blesk. Dobrý. O což za chvilku bude hrom úplně jak nejvíc. Jako blesk kde? No venku, u nás. Jo. Jakože u nás, jako u nás. Ty jsi zády k oknu a vidíš to a já ne? Je to trošku divný, no. Mám obsidián a teoreticky si můžeme udělat enchantable. Chceš enchanták? A ne, zatím nám to asi k ničemu. A teďko jsme slyšeli ten hrom, o kterém jsem mluvil. Dobrý, to no. To bylo až jako děsivé. No, ale jako vy jste to na 100% lidí neslyšeli, protože my to máme nastavený tak, aby nebyly slyšet nějaký okolní zvuky. Diamanty! Máš zase diamanty? Jo. Nejde na tom stejným... 4 diamanty! Nejde na tom stejným spotu, co si tam předtím chytla. Ne. Ne? Možná. No, tak si musíš oblíhnout. Už jsem toho chytla hodně, víš, tak už mi prostě dává zase něco lepšího. Takže jsem třeba chytila sídy, takže ty jsou úplně se na prd, že jo? No tak to se nedivím. Hele, nevím jestli když jsme byli dole pod tou vodou, no. Všiml jsi, nebo šel jsi vůbec do baráčku těch villagerů, teda pokud nějaký mají. No byl jsem tam, no, proč? A mají tam třeba i čestku. Hele, nepřišlo mi, že tam byla. Myslím si, že tam žádná nebyla. Jako, že bys to chtěla vykrást, jo? No jasný, to prostě... mě jen tak napadlo, jo, teďka. Nazdar, jak se máš, dej mi to. No jasný, no tak v normálním Minecraftu to všichni děláme, že jo, přiznejme se, všichni krademe villagerům. To je úplně normální, no. Jako, co víc byste chtěli, no. Hele, dobře, já jdu udělat teda to. Hele, další obsidian jsem získala. No, já jsem se musel postarat o okno, takže já vůbec nevím, co jsme dělali teďko před chvilkou. Makina něco tady říkala, že našla nějaký obsidiany, viď? Jo, mám dokonce 20 obsidianů, už mám další 4 diamanty. To je docela dobrý. A další name tag. Už máme 3, pokud se nemýlim. OK. 4 dokonce. Tak to se hodí, když tak si můžeme ochočit nějakou slepici. Nebo prostě něco si můžeme ochočit aspoň, no. Jo, já tady zasadím ještě radši ty mrkve, protože potom nechci jako řešit to, že prostě proč najednou nemáme mrkev. Dobrý, hele, prosím tě, mám 28 mrkví, uvidíme, kolik teda budeme schopni získat prasat. 3, OK. To se celkem hodí, takže je hlavosti úplně totálně celá ta tráva rozrostla tady úplně celý. No, teď to je dobře, ne? No jo, až to bylo strašně zase rychle, víš? No, tak to asi skrz tu vodu, ne? No, jako vždycky, no. A potřebuju teda jednu tu vlnu, co jsme tady, jako, no, co Makina tady takhle krásně nachytala. A vezmu si teda ještě 8 toho obilí, tady vocu, děkuji. A uděláme to, že teda vezmu teda jednu tu ovečku. Ej, počkej, takhle ještě potřebuju trošičku, zatím to teda zasazovat nebudu, ale víc vlny teda asi maky nemáš, viď? Nemám. Je škoda. Bohužel. Máme jenom jednu, bohužel, no. Takže když taky budeme, vlastně my, když vezmu teďko nůžky. Tak ji ostříháš a máš zase vlnu. Jo, máš někde ten iron? V čestce. A víš jaký? U farmy, ta první. Dobře, takže, jasně, tady toho máme, to jsi měla říct, toho máme tady tolik. No jo, no, tak maky se činí. Maky hezky loví. Ano. Dobře, hele, dej mi vlnu, ovce, dej to sem, tak vypadni. Tak a já teda vezmu druhou ovečku tady z toho shopu a budeme mít aspoň teda 2 ovce s tím, že teda je budeme moci rozmnožovat. Mám hezky 8 zase, super. A
bude mít vlastně úplně takhle krásně připravenou jako farmu na když tak nějaký další jako jiný věci, když to tak řeknu. Jo. Takže to bude celkem fajn. Hele, je docela divný, že mám stále u sebe ještě jednu vlnu. Je možný, že jsem dostal z té obce dvě? Jo. Tak asi jsem dostal. Já teda o tom nevím, jo. Já jsem měl, mi přijde, že z ovce se dá získat jenom jako jedna, jo, ale... Ne, dvě nebo tři se dá získat. Tak vidíte, už to upravili, jo. Jak upravili, to je snad celou dobu, ne? Ne, jo. Vždycky to bylo jen jedno, ne? Ne. Divný. Jo, Makina tady všechno hezky dá, teda krásně ten sugar cane, to je taky fajn. Ty, ale fakt se nám to tady hezky rozrůstá. Vypadá to zatím hezky. Viď, ale je velká škoda, že furt nemáme tu lahvičku ještě jednu navíc. To mě štve. Hele, napadlo mě. No. No ale to takhle se na to moc nepodíváme. Protože jako jestli tady třeba není nějaká, nevím, nějaké speciální předměty na to, aby jsme mohli teda dechat pod vodou, víš? Ale to asi podle mě nebude nic tady. No, tyjo. Nevím. Velmi dobrý. A nebyly tady nějaký questy nebo tak? Questy přímo asi ne, ale nějaká ta knížka tady byla, no, to si pamatuju. No. Já ji mám u sebe, takže když se do ní podívám... Jestli tam právě není třeba něco napsanýho nebo něco prostě. Chápu tě, no. Hele, není tady o tom vůbec nic. Jo, škoda, ale... Je to velká škoda. Hele, já to vidím ještě teda mu dáťku na to, že já bych tady teda vyprázdnil kompletně můj inventář. A jestli se náhodou nechceš jí teda mrknout dole do těch čestek. Ale co, když chcípnem? No právě, proto chci vyprázdnit úplně kompletně všechny čestky. Teda ty věci, co mám u sebe. A tím pádem, ale já potřebuju udělat čestku. Takže já dokáce zase. To by bylo dobrý. Dajím, jaký můžu mám takovou bordel česku udělat, hele. No, dobrý, už jsem vyprázdněná. To znělo divně. Dobře, já se takhle tady takhle nechám, mám kompletně, já jsem se taky vyprázdnil, mám u sebe jenom jednu torčku, tu torčku, ale použijem, tady tu můžeme dát, nevím, sem třeba. No a jdeme tady hezky dolů, takže šup, jdem se teda mrknout do nějakého baráku, já mám barák přímo tamhle. A teďko, jak nad tím přemýšlím, tak my jsme vlastně jednou tady u jednoho týpka taky byli v baráku. A já jsem tam něco u něj našel, tehdy si to pamatuju. Jo, tady je to na ten týpek, u kterého jsem to našel, no tak to je super, no tak já tady chcípnu, Maky. Já chcípnu, večko, aspoň se rychle dostanu nahoru asi, viď? Nevím, jestli jsem měl nějaký expy, ale bylo to v podstatě asi jako jedno, jestli jsem měl něco nebo měl. Co máš, Maky? Já mám 28 expů, já nemůžu umřít. No tak to je hodně špatný, ale. Hele, česká! No, to už je vybraná. Ty jo. Hele, já vím, teď mě napadla jedna věc, vlastně nám říkali lidi, ať si uděláme ty dveře. Víš proč? Jo, že se udělá vždycky ta... Bublina. Ta bublina. To bychom mohli udělat ještě teď momentálně. Tak z toho dřeva uděláš, nebo mám udělat? Mám. Jo, díky, hezký dveře máš. Nejsou zelený. Protože jsem to nedělala ze zeleného dřeva. Aha, nevadí. OK, tak jdeme to tady ještě chviličku teda prohlídnout. Já jsem teda osobně docela dost zvědavý, jestli tady teda něco najdeme v nějakých těch baráčkách. Třeba právě ty lahvičky, ty by se sakramensky hodily. Maky, tady v tom Minecraftu to nefunguje. Ono to nefunguje. To si děláš srandu. Tak jo, no, tak děkujem lidi za radu, jo. Ale dobrá rada. Jo, v tomto Minecraftu to prostě nefunguje, no. Tak to je fajn, no, to je dobrý, no. Nevadí, no. No, ok, v tom případě to tady já si musím ukončit. Příště budeme pokračovat někdy dál, kde teda bychom... se teda koukli už po něčem, snad pokud by se nám to teda jako podařilo, anebo se teda snad pokusíme si udělat nějaký takovýhle lahvičky a uvidíme, jak to dopadne, no. Hele, uvidíme se ještě někdy příště a zatím čus. Čus.